Dámy a pánové, co nejsrdečněji vás vítám v dalším díle svého vysílání s názvem Poznejte svého psychopata. Dnešní díl jsem nazval People Pleaser, což je termín, který se používá v komunitě lidí, kteří se zabývají narcistickým zneužíváním nebo zneužíváním psychopatem. Není to psychologická kategorie a těžko se to překládá do češtiny, protože to v podstatě znamená takový těšitel lidí. Takže vás nechci obtěžovat anglickými termíny, nicméně tenhle termín tam budu v tom videu dost často používat, protože v podstatě neumím vymyslet český ekvivalent. Každopádně people pleaser, když se nad tím zamyslíme, tak v podstatě všichni, kteří skončili v toxickém vztahu, jsme svým způsobem takový těšitelé lidí a people pleaseri. Já bych chtěl úplně na úvod říct, že to je samozřejmě obraná reakce naučená v dětství, která se dá odnaučit, protože to není porucha osobnosti. A důležitý je taky zmínit, že to není úplně upřímný, že to je taky trochu falešný, že je to taky falešná maska za účelem útěku od vlastních problémů. A je to až taková obsedantní snaha dělat lidem kolem sebe dobře, abychom se my cítili líp. To je třeba si uvědomit, protože právě přes tu pravdu k sobě z toho vede cesta ven. Za prvé, strach z emocí. Negativní emoce jsou něco, co takový people pleaser nenávidí a snaží se od toho celý život utíkat. Je to znakem emocionální nedospělosti, ale samozřejmě dá se to pochopit, protože v dětství, jestliže má dítě odvahu projevit negativní emoce, má odvahu se za sebe takzvaně postavit, prosadit, tak tam samozřejmě, jestliže následuje trest rodiče, tak takový člověk potom v dospělosti má negativní emoce spojený s trestem. A takový člověk se potom celý život snaží, až neuroticky se snaží, aby se všichni lidé v jeho okolí cítili dobře. Důležitým osobnostním rysem takového people pleasera je určitá obrovská míra naivity, protože říká se tomu mapa reality, kterou si z dětství odnášíme v podstatě nepřesnou, takže neumíme rozeznávat právě predátory v našem okolí, neumíme rozeznávat lidi, kterým nejde o to, aby s náma měli vztah, ale v podstatě ta neschopnost vidět věci reálně je samozřejmě další vstupenkou do toxického vztahu a takový ten optimismus, že se partner změní, že jestliže 10krát něco udělal, tak po 11. se to nestane, což je samozřejmě nesmysl. Ale opět je to samozřejmě snaha vyhnout se střetu, je to snaha uchlácholit sám sebe, že věci nejsou tak špatný, jak ve skutečnosti jsou. Je to lež, je to sebelež, dejme tomu, je to lhaní sami sobě. A v podstatě samozřejmě vychází to z dětství opět, protože jestliže se k vám rodiče chovají špatně, tak časem to přijmete jako normu, tak aby jste přežili, tak to prostě přijmete jako normu a nepřijde vám to a v podstatě vám na tom nepřijde nic divného. Což je potom scénář, který se opakuje v dospělosti. Za třetí, všichni lidé, kteří vykazují znaky takzvaného people pleasera, těšitele lidí, dejme tomu, tak mají až neurotickou potřebu toho, aby je všichni lidé v okolí měli takzvaně rádi, aby se stali oblíbenými. Je to samozřejmě opět důsledkem špatné výchovy, protože vzhledem k tomu, že rodiče nebyli schopni správně svý dítě vychovat tak, aby se umělo opřít samo o sebe v budoucnu, tak takový people pleaser potom hledá uznání
od lidí v okolí, což je opět velká zranitelnost. Za čtvrtý. Dost často people pleaser, protože někdy se těm dětem, který byli traumatizovaný, říká sad little baby, smutný malý dítě, tak často, protože se musel podřizovat v dětství nesmyslným nařízením ze strany rodičů, tak v podstatě tohle chování kopíruje i do dospělosti a vlastně směrem k úřadům, ve škole, k zaměstnavateli je až příliš vstřícnej, nedokáže si úplně vyjednat správní podmínky, slepě, často slepě poslouchá nařízení, které jsou nesmyslné. Tohle samozřejmě je taky závažný, protože potom vlastně, když se ocitne v toxickém vztahu, tak jakoby potřeboval povolení svého okolí k tomu, aby ten vztah mohl opustit. Ovšem, protože je to strašně zamotaný s psychopatem, nikdo do toho úplně nevidí, tak vlastně nikdy žádný takový povolení od nikoho nedostane. Musí se prostě rozhodnout sám. Za pátý. Jednoduchý bod, už jsem o tom mluvil, mám o tom celý video. Neschopnost sebeprosazení, sebesabotáž. Je to v podstatě taková neschopnost říkat slovo ne. Jenom opakuju, že naučit se říkat slovo ne je důležitý, není na tom nic špatného, je to obrana vlastní osobnosti. Za šestý. A tady jsem se všim, takový people pleaser totiž vyniká určitou takovou až jakoby neurotickou slušností, aby nikoho nenaštval, aby všechno v okolí bylo v pohodě. Tam taky na tohle konto je třeba říct, že je to v podstatě falešní chování taky, takže v takovým people pleaserovi potom narůstá určitý napětí, protože tak nějak cítí uvnitř, že to, jak se chová, je příliš vstřícný, že to není v pořádku. A tohle je velmi záludný, protože v momentě, kdy potom je, dejme tomu, v toxickém vztahu, tak právě tenhleto narůstající napětí people pleasera vede k tomu, že často se stane, že vybouchne pod nějakou provokací psychopata a tam se samozřejmě cyklus zneužívání psychopatem krásně realizuje, protože jestliže dlouho sloužíte a potom při drobným náznaku nějaký provokace, tedy už to nemůžete vydržet, tak vybouchnete, tak v tomhle momentě samozřejmě psychopat se zaraduje, protože se role obrátí a on se může účinně stávat obětí. Takže ono to people pleaserství není tak úplně jako nevinný a vede to právě poměrně k velkým problémům potom i v tom smyslu, jak se potom obhájit, jaký ten toxický vztah ve skutečnosti byl. Na to bych chtěl upozornit. Tady se dostávám k bodu číslo 7, to je absence hranic osobnosti, protože to, jak people pleaser vlastně neví, kde končí jeho osobnost a začíná osobnost lidí v okolí, tak si často na sebe bere břímě lidí kolem sebe. Samozřejmě není to jeho odpovědnost. A často se to totiž obrátí právě proti němu. To je taková ta přílišná snaha míchat se do problému jiných lidí. To je důležitý zmínit. Za osmý. People pleaser je emocionálně závislý na svém okolí. Opět velká zranitelnost a opět velká vstupenka do toxického vztahu. Taky je tam určitá, až bych řekl, podvědomá touha řešit si svoje vlastní problémy prostřednictvím jiných lidí. Jak už jsem o tom často mluvil, žádný spasitel není, je to jenom na vás. Za devátý. Nízká sebedůvěra, nízké sebevědomí. Opět selhání rodičů, kdy samozřejmě rodiče jsou zodpovědní za to, jakou osobnost dítěte vychovají a mimo jiné je to právě potřeba vychovat člověka, který se o sebe v budoucnosti dokáže sám postarat a dokáže si své hranice určit sám. Za desátý. Intelektualizace a racionalizace. People pleaser, závislá porucha osobnosti, traumatizované jediné z dětství, vždycky trpí přehnanou intelektualizací a racionalizací. Vysvětlím. V podstatě
někdo vám něco špatného udělá po desátý a vy budete po desátý zkoumat, proč to tak je a jestli jste si to náhodou nezasloužili. Takže tam taky často vás manipuluje psychopat, protože vám bude v konfliktech vytahovat 20 let staré věci, které jste udělali. Takže vy to potom dáte si do té hlavy a řeknete si, no já si vlastně to, že se mi někdo prošel po tváři, vlastně zasloužím. Což je samozřejmě nesmysl, je to nebezpečný a já bych řekl, že tohle je jeden z hlavních důvodů, proč lidi v toxickém vztahu dost dlouho zůstávají. 11. Závislost na souhlasu okolí. Samozřejmě, protože toho souhlasu bezpodmíneční lásky v dětství bylo málo, tak potom ten člověk v dospělosti trpí potřebou nechat se chválit od svého okolí. Opět velká vstupenka do toxického vztahu. Za 12. Nedospělost emocionální. Protože tady je třeba si říct, že vlastně traumata, i mikrotraumata prožitá v dětství nebo nevhodná výchova samozřejmě vede určitým způsobem k tomu, že člověk zamrzne ve vývoji. To jsou věci, které jsou poměrně dokázané a v podstatě, jestliže nepřekročíte v dětství určitý práh k dospělosti a těch prahů je několik, podle vývojových psychologů dětí, jestliže se vám nepodaří úspěšně projít tou zatěžkávací zkouškou, tak potom je třeba to dohnat dospělosti. To jsou právě ty videa na téma vnitřní dítě, náhradní rodič a podobně. A za 13. People pleaser, já jsem o tom přesvědčený, trpí určitým takovým tím přílišným altruismem, soucitem, přehnanou filantropií, taková ta obsese, aby se každý cítil dobře, aby se nikomu nic špatného nedělo. Je to, opět třeba říct, že je to svým způsobem obraná maska, převzatá v dětství a je to taky trochu falešný. A za 14. Samozřejmě takový ten pocit, pokud někdo trpí syndromem people pleasera, závislou poruchou osobnosti, dejme tomu, tak má takovou tu všudy přítomný smutek, strach z osamělosti, aby nezůstal sám. Opět je třeba říct, že tohle je obrovská zranitelnost, který je třeba se zbavit. Je třeba se naučit být sám, vystačit si sám se sebou, protože tohle, kdo neumí, tak já bych řekl, že rovnou po, nechci říkat po D1, asi by úplně nebylo správný, nicméně po dálnici rovnou míří do toxického vztahu. A za 15. znakem people pleasera je taková, já bych řekl, extrémní vnímavost k okolí. Ta vnímavost samozřejmě se dá nazvat empatií. Často v komunitách na YouTube je to empati versus psychopat. Není to úplně přesný, protože zaprvé určitou mírou empatie disponují i psychopati, říká se tomu někdy chladná empatie nebo kognitivní empatie. A samozřejmě není to empati versus psychopat, ale já bych řekl, já jsem našel přesnější termín pro tyhle lidi a ten termín je highly sensitive people, to je psychologický termín, v podstatě vysoce vnímaví, citliví lidé. Ti, samozřejmě tahle ta citlivost a vnímavost je dobrá pro určitý umělecký věci, není to nic špatného, je to dar, o kterým je třeba vědět a chránit si ho, protože tenhle ten dar vysoké vnímavosti je právě často zneužíván psychopatem. Dámy a pánové, velice vám děkuji za pozornost, kterou věnujete mým videím a těším se opět. Na shledanou. Mějte se hezky.